Ahoj lidi, pro dnešek jsem si pro vás připravili display z Kaladeše. Tento booster box v sobě obsahuje, jak určitě víte, může obsahovat invence, může obsahovat Chandru, modrýho Girhalka a spoustu Fastlandů. Co se nám podaří otevřít, to je otázka. Samozřejmě počítáme zase karty, které stojí více jak 20 korun, tak uvidíme, jaký bude finální výsledek. Pojilová Nisa. Thank you.
Botanical Sanctum. Druhá země. A foil. Oh! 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 Scroll rack. Byl tam schovaný přece jenom. To není možný, to je náhoda.